Nad řešením kůrovcové kalamity i budoucnosti lesů na Rožnovsku se znovu sešli odborníci. Starosta Rožnova Radim Holiš svolal už podruhé zástupce lesů České republiky, městských lesů, chráněné krajinné oblasti a přijel také hejtman Zlínského kraje Jiří Čunek. Bohužel tady Rožnovsko je zasaženo kůrovcem nejvíc a vlastně jakoby postupuje to od severu někde od Krnova, Opavska přes Rožnovsko. Malí vlastníci, pro které je vlastně ta těžba jenom ztrátou, protože oni potom budou muset vysazovat a tak dále, tak pro ně jsou to tak velké peníze, že vlastně se o ty své napadené stromy kůrovcem nestarají. Právě těm nabízí kraj pomoc, peníze na novou výsadbu i chemické ošetření vytěženého dřeva proti dalšímu šíření kůrovce. Dnešní schůzka s hejtmanem navazuje na to, co jsme řešili už v červnu. Bohužel od chlapů z lesa jsme se dozvěděli, že ty čísla jsou ještě horší, než v červnu predikovali. A proto musíme využít všech společných sil, aby jsme tu sílu dali na to, ať tu kalamitu prostě můžeme pouze snížit. Zastavit ji asi neumíme. Vedení města počítá i s tím, že náklady na těžbu budou v budoucnosti vyšší než zisk z prodeje. Čísla v nahodilé těžbě hovoří jasně. Letošní rok měl být pro městskou společnost v objemu 7,5 tisíce kubíků. Jsme na konci září, prakticky nebo v půlce září, a jsme na 15,5 tisících kubíkách. A to, co máme napadeno, nebo to, co odhadujeme, že je napadeno, tak už teď se bavíme o zhruba 30 tisících kubíkách. Město počítá s tím, že za vytěžené dřevo letos získá 2,75 milionů. V příštím roce zřejmě zisk z prodeje nepřesáhne 1 milion.